Honem, honem, musíme dostat do nemocnice, všichni se tam uhněte. Dobrý den, pane doktore Oveskasy. Dobrý den, dostal vám se instantně nasal, honem, honem. A co se mu stalo? Co pak se tady děje, tady mokrá podlehe. Taky přestaňte kam utírat, musíme ho dostat do mé nemocnice. Cože? Co na něho kašleš? Já jsem jeho kašel. Fuj, vesnice, ty jsi nějaký nemocný, proč na mě pliveš? Co se stalo, pane doktore? On mě asi taky nakazil nějak. Mě zima. Každopádně já bych potřeboval nějak vyšetřit, já jsem podchlazený, vyšetříte mě tady. No jasně, onem se lehni na lůžko. Tak, co ti může být, vyzkouším na tvé pár přípravků, uvidíme si ti, jestli zjistíme, co ti je. No, dobře. No, tak počkej, ještě se musím padat na telefon, musím se ještě odklikat tady šejka, víš? No, počkej, ty jako hraješ, že místo to bys mě vyšetřoval, to nemyslíš vážně, Oveskasy? Hej, tak nemůžu dávat pozor, teďka jsem... Jste mu něco dál? Dáme si rozcvičku, pane. Já jsem mu dala masku. No tak se k němu můžete postarat, já mu takhle, tak dáme mu nějakou krev, napojíme ho, třeba to zabere. No fuj, co to do mě zapoje, a proč leží ten vesničan na mě? Já počul taky, mě je zase zle. Bylo by si možná lehnout na jinačí lehátko, ne zrovna k němu. Mně špatně, prosím. Potřeba bych jenom něco rychle podepsat, tady máte tušku, jo? A co mám jako podepsat? Že pokud se vám něco stane, tak to není moje chyba, tady mi to podepište. O můj bože, Oveskasy, jinak já jsem slyšel, že prý budeš dneska těhotnej, je to pravda? Možná, ale ještě to není jisté. Jako mě jak bude vypadat tvoje dítě, až ho porodí. My, já už jsem asi v pohodě, pořád lepší, kdyby mě ošetřoval Oveskas. A co bude dělat s tím chudákem vesničanem? Pojďte mě. Co se děje? Chudák vesničan tam leží na zemi. Já ty zmlátím. Nemlaď ho, počkej, nastup si do mojich lehátek. Pojď se, mám teleskop. On má teleskopický obušek a honí mě, dělej něco, Oveskasy. Jak to děláš, že klouže po té zemi? Vstaň, tady klouže ta podlaha. Volám posily. Počkej, ho přetáhnu hasičákem. Bum, tady máš. Jacinka, postavím zeď z krabic. Vy jste ho zabili, on je mrtvej. On umřel! To jsem nebyl já. Já jsem se z toho pokakala. Fuj, můj bože, pojďte oba dva se mnou. A jo, ty máš nějakou nemoc podle mě, když se takhle pokakáváš. No mám průjem. Oveskasy, vyšetří mi jen průjem. Už jsem tady, co se děje? Já mám průjem, potřeba bych vyšetřit. No dobře, vemte si tady tohle. Potřeba bych úklid před dveřma ještě u výtahu, ten možná šel horník, nebo já fakt nevím, kdo tady byl. Dobře, jdu to uklidit. Jdem slavit, jo, mám průjem. O můj bože. Mio, proč tohle chceš jako oslavovat? No, protože to je sranda, ne? Ona podle mě ztratí více kil a bude ještě hezčí. O ní se musím postarat hnedka teďka. Pane Bouchale, tady máte hot dog. Hot dog zdarma, díky. A mňam, tady dobré. Počkejte, já mám nějakou novou roli, si můžu dát. Vy jste doktor, tak dohlídněte na to, co dělá Oveskas. Dobře, pane Oveskas, mě musí teďka poslouchat. Tak jo, tady jsem si napsal, že jsem dneska doktor, jak můžete vidět. Vyberte krev z ní. Volám sestru, pane. Co se děje? Já jsem sestra. Ona je nějaká žlutá, já se o ní bojím, to je moje přítelkyně. Mě operujte, proveďte operaci, já to vyříznu. Já se na ní podívám ještě zblízka, doktore, pokračujte. Já to řežu, dobře. A proč to má ten balónek jako? Tam by si viděl, že se drží při životě, když se pořád ten balónek plandě. Ty teda mi náplast. Ještě před tou operací mi napojte krev. Jo, to by se mohli, co? To se dělá jak? Počkej, já si možná zaberu asi... Paní sestřičko, udějte to za mě. Asi to kladivo, ne? Aby zjistil, jako má krev. Sestra! O můj bože, co se tady děje? Já se bojím! Pane. Lopatu! A proč máš lopatu? Vesničane, proč máš pane, lopatu? Pane, dej si pryč, pane! Já, kam utíkáte? Mio, utíkej pryč! Mně se to i nelíbí! Oni nejsou normální! Mio, já jsem vás vyšetřil, pojďte sem, my to potřebujeme vyzkoušet, jestli to pořád ještě máte ty problémy. Dejte si zkusit jídlo. Tak já zkusím a bum! Au, proč mě mlátíš? Au, já jsem spadla. Mio, ti pomůžu vstát, počkej, jenom si dám normálně ruce.
jsem nějaký nachlazený. Prosím vás, pojďte sem za mnou. Já jsem se pokákala z toho. Fuj. Rychle musíme jít na oddělení. A co se tady jako děje? Proč se tady to umývá o mě? Já jsem zraněný, nevidíte, že mám zlomenou ruku, nohu a ruku? Pane bože, pojďte za mnou. Ty nejsi my, já, tak tohle máte pod vedením vy, jo, pane doktore. Lehněte si. Už ležím, už ležím. Dobře, jak se dělá, takhle. Jo, vydržte, můžeme se podívat ještě, jak to tady bude probíhat. Doufám, že to přežije. Já radši zavřu. Ne, já ti dám tu nejlepší kombinaci, ono to vždycky spraví. Tady máš kávu. A má pan doktor rukavice? Jasně. Proč by požal rukavice? Co se mnou jako bude? Co to je za hadičko? Já nevím, co se děje, počkej, jestli tady novej, máte tip, jo, máte dobrý tip. Třeba přetáhnu baseballku, jestli to náhodou nepomůže. Au! Au, moje noha! Zvláštní. Musíme na ní napojit hadičky. A co dáreček, tady máš prasátko. O, prasátko, jo! Tady máte dudlíka. Fuj, co to mám na nose? Kdo mě napojil? Vy jste se asi spletl, koho se napojil. Jejda. Můžu se lehnout? Pane. Počkej, tam jsem prý tabulit. Halo, pomoc. Já mu ještě napíchnu vzduch, ať se neudusí, tak. Ale Oveskas neměl být operovaný, on byl v pohodě, když on je tady doktor. Běžte dolů, nesimujte mi tady. Ne, je to sestra. Oveskas potřebuje pusu od myji, aby se uzdravil. Žádná pusa nebude, dám tě maximálně tak nějaký jídlo. O můj bože, já se taky sám doktorem kašlu na vás. Ty nechceš žádný jídlo? Já teď jsem taky sestřička, koukejte. Cože, pane sestřičko, no tak si jdeme hněte, já vás jdu vyšetří. No ne, sestřička se nevyšetřuje, sestřička se stará o ty, co jsou zraněný. Mio, pojď se mnou. No a vy jste zraněn? No, nejsem, to se ti zdá. Pojď si na sebe. Tady jsou nějaký další oddělení, koukejte, co třeba tady. Tady se operuje. Slečno, sestřičko, vám to dneska tak strašně sluší. Já jsem teďka taky doktor. No to mluvíš na mě, Oveska, já jsem kluk. Jo, ale sestřička, to je holka, ne? No jako, může to být i kluk. Ne, to by byl zdravotní bratr. Tak tady to zastříhneme. No, co, ty mi stříháš vousy, nebo vlasy, nebo co děláš? Ne, to jdu sádru. Počkej, posvítíme se na něho, ne? Zdravím ženy gamerovce a gamerovkyně, tady Veska, si vítám vás u dalšího videa, jsem tady s Bouchem, tady na operačním sálu a můžete no, se teď podívat, že... Proč mě? Au. Pojď sem. Jdu operovat mozek, narušte. Oveska si proč jako natáčel, tak mě operujou? Umři. A mě střílí. A můj bože, to se tady jako děje. Tady je strašně moc nějakých věcí a vůbec nějak se používají. Jdu tě operovat mozek, nemluv. Ty mi jako rozřízneš hlavu mi, jo? No už je řeč, ostříháme nůžkama. Au, moje lava. Víš, co mi napadlo, zebral jsem vodu tady z automatu, proč mu to vlil do toho mozku a můžeme říct, že mu šplouchá na maják. Se probudí, to mám radši světlo, aby se mu to vysušilo, ta voda. Tady má ty balonek. Počkej, já mu tam dám hodiny, třeba bude chytřejší potom. Tak, má to vevnitř a třeba baterku, aby viděl lépe na cestu. Tady máte dáreček, pane, otevřete si ho. A, jo, tak já otevřu. A, co tam bylo? Nevím, asi tady pálka, pojď sem. Au, to bolí, vesničané, co děláš? Udám za to, že si nekupuješ vůbec sušenky ani kafe. No, co tady? Ty jsi taky kyslík. A koukněte tady nějaký speciální vyšetřování. Tady X-ray. Mám tam lehnout? Kdo zapl ten X-ray, můj bože, skrýte se. Ty máš zlomenou kost? Ne, nemáš, počkej, hlava v pohodě. Jo, pocha má narozeniny. A jak mi tu kost jako vyšetříte? Potřebujem pana doktora na sál. Oveska si. Proč zase já si tady odpočívám. Já už jsem tady. Mám zlomenou kost, potřebuji vyšetřit. Dělám se na ty x-rayové snímky tady, chodidlo a koleno, ale tady nevypadá, že je něco zlomeného. To se díváte špatně, pane doktore, já jsem našla, že tam je něco zlomeného. Tak paní krasavice, můžete se podívat taky. No, jak to vidím, tak asi tam nic není, to je divný. To je simulant jeden, já mu ukážu, jak opadá zlomenina, pojď sem. Prosím, přetáhnu tě tím. Neutíkej. Tady je informace o tom, že má zlomenou kost, podívej se na papír. Co? Ukáž. Ano, tady bouchám. A kdo vystavil ten certifikát? Vidíte, mám zlomenou kost, není to na rů papír o tom, že jsem se narodil? Ne, tady máte, zveste se. Au, mě to přijelo. Homio, nepadej. Tady se dá hrát, tady jsou hračky, jdeme se učit, kdo bude učitel? Tvoje máma.
To je pro děti, pane, sem nespíte. Uděj si test na chřipku. O můj bože, holky, sledujte. Kde jsou jako holky? Dívej se, klikně jsou televize, ale vlevo šipka. Dívej, tam mám kočárek. A co tady, tady jsou záchody, jen tady si dájít ven, já si jdu hrát ven. Nesmíte ven, máte zomenou ruku a nohu. Pojďte se vyspat. Co teda ne, teď jsem, teď jsem tady tohle, co znamená janitor? To jste údržbář. Jo, a vrátný a uklízí a takové blbosti. Já mám nějakou nemoc, koukej, já mám to, že je mi špatně. Dívej, bouchle nejlepší. No, jo, přesně tak to jsem. Pane doktore, mě je špatně. A já se vybourám. A chceš něco vidět? No, co můžu vidět? Pojďte dovnitř, něco vám ukážu. Tak já už jdu, ale mě je fakt hodně špatně. Tohle je ten nejmenší žebřík na celém světě. Kam padáš? Říkám, že mi špatně. No, já vás vezu. Někdo by mě odníst. Hlavně jenom tady zase celé nezničí, jo, jak my a minule. Musím to celé sehnat si domů. Pane, co děláte? Tady váha, mě zajímá, kolik vážím, pozor. 126 kilo. Cože? To ne, to váží špatně, běž tam ty oveskasy. To zničíš tu váhu. 180, ne. To bylo s tou židlí. Mio, běž se zvážit ty. A já vážím jenom 104, Teď Mia. Ty jsi tak lehký, oveskasy. Mio, kolik máš? 231! Já nemám 231 kilo, co to je? Možná se to stalo nohama. Já chci na liposuchce, odsaďte mi tuk. Dá se odsávat tady tuk, děláte to tady, běžte do prvního patra. No, vybavení na to tady nemáme, ale já to klidně udělám sám. Ne, pojďte do basementu, tady přízemí, tady moje kancelář, to tady oblek. Mio, kouk, jak vypadám? Kde máš ten oblek? Bouchali, pojď sem, zbačit to dne. Tady tohle, co to jako udělat, to stojí 300 robuxů, ale tak jo, proč ne? Kupta. Ne, nedělej to. Co jsem udělal? Co ten, tady hoří? Opustěte budovu, on to zapálil celé. Musíme pryč. Nikudy se jde pryč. Ale já jsem doktor, já nemůžu tak odejít, já teď musím dělat zákroky a tak. Ale nemocnice v ohrožení. Tak pojďte do prvního patra, pak můžete utéct, ne? No snad jo, tady někde hoří. Já už utíkám. Za to můžeš ty, to tě hezky zmlátím za tohle. Na to bude vykřičník. Mě nikdo mlátit nebude, to zkus mi jo. Co? Tak. Proč to Oveska říká, že jsem hlupák? Oveska si pojď sem. Jsi hlupák. Jsi hloupák. Oveska si pojď ven. Ne, mě zmizela sanitka. Já jdu dom, na vás mám nervy. Já jdu ne, s tebou. Jo. Nevíš, ty pryč, to je naše, je má naší stromeček. To bolí. Kde zase auto, Mio? No tam úplně dole vpravo. To je hustý, já chci zkusit srazit Oveskase. Oveskase, vystup z toho svého auta, prosím. Já jsem policie, zkoušej něco na mě a zničím tě, co chceš? Počkej, stoupni si na silnici a... Hej! Můj bože, musel by se z vízy rozjet. Proč se vzadu otevřete mi někdo? Tak vystup, ne? To je ale pro vězně tady vzadu. Ty už jako nemůžeš dostat nikdy ven? Rozbij mi okýnko. Ne, uděláme něco lepšího, odvezme Oveskase na vyšetření, jestli je normální. Jedeme. Já jsem normální, co to povídáte. Jdeme Oveska se vyšetřit, jestli to není blázen, uděláme mu nějakou operaci mozku. Kdo tohle řídí? Já jsem neurolog. No tak jdeme vyšetřit Oveskasu v mozek. A tady jsou odpadky, tady jsem jich ho nevozil. Tak jdem jinam. To jsou nějaké generátory, ne? To tady vybouchne. Tady jo, tady dozadu, vystup Oveskase a jdeme. No kam jedete? Kam je veze? Já začínám bát. Semka. Co tam budeme dělat, vesničané? Co se mnou plánuješ udělat? Jdem na pláč. O můj bože, kam jako jedete? Jo, tak nemůžu vyšetřit já tebe, já jsem zatím nikoho nevyšetřoval. Tak klidně, se na tu liposukci. To se tady dělá, jsi si jistá? No určitě, kde jinde by se to dělalo. Okej, tak pak přijďte nahoru, já jsem si dal taky doktora a můžu tu dělat vyšetření mi je. Pojďte pak domů, jo, veska si, jestli to přežiješ a vesničané. Já se zasekla se mi brzda. Můžeš přestat, on plave s tím autem ve vodě a utíkám. My oni se asi topí, nemáme je zachránit. Nevím, já chci na tu liposukci konečně. Sanitku. Dobře, jdeme do druhého patra, uvidíme, co se tam dělá a ještě v přízemí se něco dělalo. A tady jsou nějaký surgery, operace, dobře, tak si sem lahním, jo, já tě vyšetřím. Já nechci vyšetřit, já chci i liposukci, já mě uspí, pane doktore. Jo, tě uspím, pak přijďte do druhého patra, dělám tady operaci my je, jo? Jo, jdeme tam, už tam budeme u té nemocnice. Vy to můžete sledovat tady vrchem a dát si k tomu občerstvení. Už jedem. Tak počkej nám, to chci vidět. Tady občerstvení nahoře uvidí, tak budu provádět my je operaci, takže paní Mio, jste v pořádku? No, zatím já to čekám. Jo, tak já jdu na to. Vezmu ventilátor, napojím ti ho do těla, pak vezmu, můžu vzít ty nůžky. Ještě s operací nezačínej, musíš počkat na pana doktora Oveskase, který ti
pomůže s asistencí. A ne, já už jdu vyšetřovat, takže ty vezmu nějaký... Jaký patro? Druhé, ale jaká místnost? Surgery 1, vidím tě. Já už začínám usínat. Já už tady nějak stříhám domy, myslíš, že to funguje? Kde jsou? Tady je sklo, kterým to můžeš sledovat, no už jsem to nějak párkrát střihnul. A kde jste, já to nevidím. Můžu tady požádat kamery, druhé patro, hnedka doprava půjdeš do Surgery Room 1. Já si vezmu tady ty brýle, to by podle mě mohlo pomáhat, ne? To nevím, ale natáčím jo. Já si myslím, že mě už je zoperovaná, nebo není? Ale tak nemusíme ještě probouzet, ne? Já bych potřeboval, nechcete si náhodou zajít na záchod? To teda ne, myslíte, že je v pohodě? Oveska, si proč natáčíš tu operaci? Tak, to je pro dokumentární účely. Můžete se odejít na záchod, já se o ní postarám. Já už jsem se probudila, mě tak super. Co to na mě liješ? A proč je natáčos? To se mi fakt nelíbí. Tohle bylo pro vědecký účely, to bylo pro vědecký účely. Já ti zabiju. Ne, on mě natáčel, kde vzal tu zbraň? Já si jdu se do kanceláře, tady do čekárny, mi vlastně nic nedělal. Fakt nic nedělal vesniča, ne? Nedělal, on je slušný. Mio, pojď sem, teď můžeme spát vedle sebe v posteli. Tak na tebe si ještě posvítím. A tady je váha, možná jsem už znova zhubnul. Já jsem přibral 100 kilo. Mio, pojď sem. Kolik máš? 201. Pořád jsem těžší. Ovesky se tady prodávají hračky. Kde? Tady je obchod s hračkama. Můj bože, kde se, jak jde obchod s hračkama? A kafetéry, občerstvení, mám snídaně. Házej mi to. To je strašně super, ale řekni mi kde. Ve druhém patře úplně na konci. Aha, a já už jsem u tebe, vidíš, jak to bylo lehké mi říct, kde to je, a nejenom říkat informace, co tam je. Tady občerstvení. Dívej se, jak tě miluju, stejně jak toho Méďu. To je hezký, Mio, oveska si to ti nikdo nikdy neřekl. A Mio, jak miluješ mě? No podobně, ale já jsem zase bouchala po kedila, ach jo. No to jdu vyčistit. Já si myslím, že to je ta láska ke mně. Já jsem ti taky klidně pokedím, jestli chceš pokedit. Fuj, Mio, ten nechutný, ty máš asi nějaký problém ještě po té operaci, no to se stává. Tak jo. Mě zajímá, kolik vážím po té operaci. Jako, já nejsem, jsem tě úplně odsál tuk, jako trošku jsem tě operoval, jestli to fungovalo tak, jak jsi myslela. 128! Ty zhubla, že je 80 kilo? No 100 skoro. Vidíš, jak to funguje? Co tady tohle? Tady se dají dozadu. Dej si tady dělat nějaký jiný operace, lehněte si někdo na sál. Já si lehnu. A já bych chtěl taky potom provést jednu speciální operaci. No tak jo, pak půjdeme o patro výš provést něco tobě. Co se dělá za operace tady? Lež vesničané? Jak si lehnu. Tady se nedá operovat snad vůbec nic. Počkat, co dělá tady to? To je základní vyšetření, tady se většinou zjišťuje a můžeme zjistit, co mu je. On je prý násilný, on je asi nějaký agresivní. Kde je doktor? Přihlašte se semka. Já jsem doktor, jak se tam přihlásím? No klikni na to Ečkem. Já už jsem se přihlásil. Já jsem doktor. No, ofiska na pacient, ještě se musí přihlásit, aby jsme měli pacienta. Pacient je nosatý vesničan, přihlášte se nám tam. Ne, musí se přihlásit na sál, jinak tě nebudem operovat. Kde se mám přihlásit? Tady na tu tabuli musí dojít a přihlásit se tam. Tak a můžeme jít operovat. On je infikovaný, pozor! Co děláš? Proč po něm střílíš? Protože je infikovaný, aby se to nerozšířilo, ne? To nevím, ale jestli to nějak pomůže. Počkej, já mu dám tady tohle. Do něho bodnu. Auto bolí. Já do něj bodnu ještě pár střel, aby už nechodil. Pojďte rychle pryč, je infikovaný. Nevcházejte na sál, teďka probíhá operace. Tady dítě. No, jaký dítě? Ty máš dítě? Já mu se narodil dítě, on byl asi jenom těhotnej. Já myslel, že je nemocnej, než je těhotnej. Ne, to tady bylo pod postelí. Co? To bylo pod postelí. No, Mio, proč to natáčíš? Aby měl dobrý YouTube video. No, tak natoč tohle, jak tancuju, koukej. Wap. To je dobrý, jak to děláš? Chodil jsem na hodiny tance, ale tohle ještě natoč. A dívej se, jak umím tančit já. Hej, bude se to třeba ten záznam, natáčej mě, počas si vezmu do ruky něco, co jako mají doktor, aby poslal, že jsem na 100% doktor, třeba tady tenhle obvaz, asi, nebo počkej, to si mohl vzít do ruky, co mají doktoři, pero, ne tohle. Mě to bolí, to doktor bolí. Bouchal. Umírá pacient, to taky bych měl natočit. Neumřel vám náhodou. To je jedno, natáčím nějak tancu, Mio. Wap. Tak tam nějaký akční záběr, tady udělám třeba backflip.
Cože? My jo, co to děláš? Neměli jsme se starat o toho pacienta? K čemu je ti pacient? Teďka tady děláme klip. Jako já vím a vesničan, on udělá backflip po smrti! On se asi znovu skřížel. Pojďte si dát tady tohle, já jsem si dal teď nějakou pomůcku, nějak... Já fakt žiju. Co jsi dal? Počkej, vesničane, ty jsi simuloval to, že jsi mrtvej. No já jsem mrtvý, ale žiju. Co tady tohle? Já si právě brousím něco na těle. Já to píchal do mě. On to píchal do mě děcka, ne do mě, chudá děcko, co jsi mě dal. Ty máš dítě mi, jo? Ne, to mě dal vesničan a on nechce, fú, děcko je hnusný. Proč ho urážíš? Protože není moje. Tím se řeže sádra, bouchale, pojďte si dát tady tohle, to je strašně super. Pojď, já spíš zkusím něco jinýho, tak, vezmu ti ruku. Můj bože, tak pojď udělat tu operaci nahoru. Počkej, zkus uříznout mě ruku, mě zajímá, jestli to bude fungovat nebo ne. Jo, nebude to bolet? No počkej, nejdřív si musím dát profesionálně pacienta. Chcete řezátko? Věděl jsi, že ta řezačka na sádru nemůže pořezat normální kůži? Proč jako? Že ona funguje jenom na sádru. Tak to zkusíme. To je blbost, ne, tak to vyzkoušíme, jo, tak pojď sem, já se koukám, co tady za... Co je tohle, pojďte si někdo soupnout sem. Jo, už jsem tady. A ty nějaká sprcha. Zůstaň tam, jo. Mě z toho blbě. O můj bože, mi jo, počkej, něco mě napadlo, já ji zkusím nějak probrat, ona pořád omdlívá dneska. Proč je mi amputovaná, co jste jí udělali? Když má všechny končetiny, ne? Nevím, proč na ní sedíš, vesničané? Já bych si nevstala. Pomáct, mě byly ruce. Zahrám na kytaru. Počkej, já ji proberu, vezmu si tady tohle, to lehátko a dáme jí na to lehátko. Mi jo, na sebe dělaj, mi jo! Já chci zkusit, jestli funguje to řezání nebo ne. Tak si lehni na to látko, ať to zkusím uříznout. Tak jo, podle mě to fakt teda jako nepůjde, to nejde si lehnout. Počkej, teď. Já musím to děcko pryč dostat z ruky, už konečně ho nemám. Ty to dítě fakt nemáš hodně ráda, my jo, kam půjdeme teď? Protože není moje, no na sál. Tak půjdeme třeba na tenhle sál a zkusíme to provést tady, my jo, pojď na druhou židli. To vypadá spíš jako pokoje normální. Ne, tohle je sál na 100%, vezmu si tady rukavice, pak si vezmu a... Tohle je jednotka intenzivní péče. Dám jí oxygen mask, tak... Proč tancuješ? Já se rozcvičuju, mám se radši sednout. Jak chceš, já nevím, jestli to v pohodě, vesničane, co děláš? Já ji zachraňuju. Ty dáváš vozíček na hlavu. To je záchrana. Mě z toho upadla ruka. Mám skápel, zkusit mi ten skápel na tebe, jak z těla. Tak to zkus. Bolí to nebo ne, když tě řežu? Ty máš mlíko. Já nemám ruce. Počkej, jsem ti uřízl ruku. Joj. Vesniča, nechceš náhodou dělat kávu? Jo, chci, počkej, no. Já nemám ruce, ale mám rukavice, to nechápu. Proč jste jí to udělali? Ty máš kafe. To byla jenom operace, tady je posilovna, pojďte za mnou. Já jdem do posilovny. Ty a posilovna, to nejde k sobě. No taky se divím, že tady, ale koukni, tady je prostě běhací pás a můžete tady běhat. To budu natáčet. Nejsou kola, tak já jdu běhat. Ty můžete běhat, vidíš ho veska, si vidíš? No vidím, docela hustý. Pojďte zvedat. A kolik jako zvedáš vesničan, já zvednu víc než ty? 50 kilo. Co je tady tohle, můžeme hrát proti sobě? Jo, můžeme! Tak já dám sem. Vyhrá sem! Ach jo. My jo, pojďte, tebe taky porazím. No to chci vidět, zatím hraje vesničan. Jako takhle hrajou pacienti, to mají hroznou zábavu, vesničan nedělej. A znova, sakra. Teď to vyhraju. Fakt, jsi jistý? Ne! On mě porazil. Ty mě tak určitě porazíš. Oveska si my hrajeme piškorky s Mijou. Bom, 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 pojď se mě tě tak zmlátím. Au, co děláš, to bolí. Sakra, mě porazila. Aha, nube, nube. Tak já jdu proti Mije, já budu mnohem lepší. No tak to chci vidět. Tak počkej, jenom si sednu Mijo, vydrž. To by to trvá. No pojď, dal jsem ti tam x-ko. Hrejte. To nevyhraješ, Mijo, dívej se, když se zase zablokuju. No ty taky nevyhraj, když nevyhraju já. Jak jsi to zjistila, tak teďka ti dám křížek. Dej to dolů. Kolečko, co to je? Nikdo nevyhrál. No to mě nebaví, oveska jsi moc dobrý. Za to zmlátím. Pojď ke mně. Proč mě? Můj bože, Mijo, nech to.
nech to, pojďte se podívat opatru, víš, mě zajímá, co tam je. A kdy už já dostanu operaci? No tak teď dám operaci a tobě, Oveska, já jsem doktor Boucha, tak si dej pacienta a oh, helikoptéra, Oveska se tady se rodí, a pak můžeme fakt udělat ten test, jestli jsi doopravdy těhotnej. No tak můžeme, ale jako první by se chtěl dočasně proměnit. A na co by se chtěl proměnit? Rychlá otázka, Mio, co je lepší, kočka nebo pes? No, podle mě kočka. Tak jo, budu kočka, teda, potřeba bych provést operace. Počkejte, tady něco kupuju za 300 robuxů, teda, nekupuju, ne, o jakou operaci se jedná? Co to je, on to koupil. Cože mi jo? Já jsem ti chtěla říct, že jsi tak hezký, že z tebe hořím. Ze mě? Jsem úplně popálená. A jo, Mio, co se ti stalo? No, já jsem se dneska bouchala. Ukaž mi jo, to docela to mě zbalilo úplně, jak vypadáš popáleně, jsi fakt nějaká spalená, tak pojď rychle do toho hole, já tě odvezu do bezpečí. Tak jo, jedeme na výlet. Můžete jít dovnitř nebo ne? Letíme. Odlítáme. Tady to bude v pohone. Au, mě to nějak seče vlasy, au, do mě zhodil. Já moc nevím, jak se to ovládá. Já radši jedu pryč, jde se zpátky do nemocnice a jdem operovat toho Oveska. No a Oveska si v co bys chtěl proměnit, jako v kočku, v psa nebo tak něco? No, právě že v kočku, ale to bude dočasná operace, by to potřeba, aby to bylo tak pětiminutové trvalo, jenom na chvilku být kočku, aby se to vždycky chtěl zkusit. Mio, máš radši kočky nebo psy? No, kočky mám radši. Jo, tak Oveska se proměníme ve psa, jo, proměním tě v tu kočku, Oveska si na 100%, tak pojď nahoru. Tak jo, já jsem ve druhém patře, tady jsou ty operační sály, ne? Počkej, jsou nahoru i ve třetím nějak, já teď nejsem jistý. Jenom ve druhém. Ve druhém a surgery dvojka, fuj, Mio, tady jsou pořád ty věci od minule. To tady zůstalo, ještě já to budu natáčet z vrchu. Já to učím. Počkejte už na tu operaci, já jsem šel do špatného patra, do druhého, nebo co je dole v jedničce, ta úplně v přízemí. Tam se jenom ty v pohodě věci, třeba místnost, kde ty pacienty dáš, čekárny tam jsou a tak, ne? Tady je laboratoř, neměl bych jít proměnit do laboratoře spíš. Tak jdeme na to, pane. Počkejte, pojďte do laboratoře, tady proměníme Oveska se. No, ty jsi mě do pokakal na sále, jdeme fakt jinam. Pojďte do laboratoře, jo, tady Oveska se proměníme dole. Tady už to děláme. To mě někdo zapojil, co děláš, vesničané? Tak počkejte, jdu za váma rychle, já to nevidím. A tady když umře, tak ho můžeme zamrazit. Sakra. No už jdu za váma, v jakým jste patře? Ztracíme ho. Ve druhým. Patřím pomoc. Už běžím, jdu vám pomoc. Co je za problém, on umírá? Už zvedám činky. Hlavní doktor vesničan je nějaký neschopný. Kde přesně jste, v jakým sále? Já už jdu zakročit, prvním, hned tady u výtahu. Jo, surgery, jedné to obsazený. Oveska, si dýcháš, seš při smyslech? Zvedám činky. Zatím to vypadá dobře, neumírá. Ještě neumírá. Takže já si vezmu teď tenhle ten skalpel a teď tě takhle půjdu trošku pořezat, teď tě stříhám do ruky, jak můžeš vidět. A za chvilku bude ten pejsek. Ještě na to potřeba jeden nástroj, to je tady ta dezinfekce, protože ovce ty jsou tak divně smradlavý, takže to takhle postříkáme dezinfekcí. Ustupte, provádím operaci. Počkej, hodím ani kafe, už to je, už je z tebe pes. Ne, ještě není, ještě musíme udělat pár věcí. Pes, já chci být kočka. No teda kočka, už to vracím. Ne, pes. Chvilku počkejte, já už na to makám. Teď je potřeba ještě vzít tady tohle. Ne, on umírá, vidíte to? Já oživím, počkej, penlight. Dám mu tady tu tušku do ucha. Co se stalo? Mio, jak jsi oživila, dobrá práce. No to bylo to tvoje injekcí. Už je z tebe kočka. Počkejte, ještě jedna věc. Tady sem dáme TNTčko, neptejte se, proč, mělo by to pomoct. A 3, 2, 1, teď! Au! Já. Ty jsi mě pes, ty roste milý pes. Respektive kočko. Odpojte mě, já už jsem kočka, jo. Oveska si, jo, jsi ta kočka přesně jak chtěl. Ty jsi hlupáku. Jaký pes, co se mi směješ, jak jsem pes? No my s Mio jsme se tě rozhodli vytrojit a udělat z tebe psa. To je nějaké zrcadlo. Pojď za mnou, já ti ukážu, kde je zrcadlo, ale pro ně bys měl možná tady, ne, tady se nedá umýt, pojď za mnou. No běžím, jsem hnedka za tebou, teda vrčím, já jsem kočka, doufám. To hned zjistíš, tady není zrcadlo nahoře, pojďte dolů. Já jsem úplně nějaký pomalý, co se mnou je. A večka si ty se hýbeš? Jo. Taky vám přijde, že jenom leží na tom lehátku. Musíme vrátit zpátky. My jsme asi zabili. Oveska si, on je asi fakt mrtvej. Už je zpátky, Bouchal, já se zmenšil, co to je? Co se s tebou stalo, proba vesničané, nechceš posekat? Já na mě něco stříkla. To není pravda,
radši vlez do kočárku a nemluv takhle. No, kde je? Tady. Tady do tohle nasadně, do kočárku, cože to je vesničanský dítě, Oveska už je tady, no tak chceš vidět to zrcadlo? Vypadám jako kočka, že jo, nevím, co se mnou bylo, já jsem úplně v nějakém světě. Nejsi žádná kočka, lupáku, jsi pes. Ticho, Mio, ticho, pane Oveska, si teď musíme jít sem, tady se po operaci baví s pacientama a musím se vás zeptat na vás na pár otázek, tak si sedněte. Sedět, já si přece lehnu, já jsem kočka. No, tak poslouchejte, takže já mám první otázku, jak byste reagovali, kdybyste místo kočky byl třeba pes, já to musím tady zapsat, kdyby náhodou byly nějaký následky. Tak asi mě naštvalo, že já chtěla, aby byl kočka a nakonec nejsem. Zároveň psi moc nemám rád, protože jsou takový špinavý. Jako pes by dělal asi špatné věci. Být kočka prostě byl můj sen už od začátku, abych se ho tím pádem nemohl splnit. Jasně, mám to tady zapsaný a teď si pojďte lehnout sem, já vás prohlídnu. Sněz moje dítě, sněz moje dítě. Proč bych jedl dítě, já jsem kočka, dejte mi radši něco dobrého. Neješ mě, pes, hnusnej pes. Sněza. Nechce to, nebudeš jíst vesničana, lehni si tady na to lehátko, kočko, Oveska si, jo? Ty máte omluvný dárek. Dík, dárek, co v něm bylo, proč v něm nějaké kosti hnusná? Počkat, tady mám mlíko a ty jo, to jste to jak moc ti chutná, tak se napij toho mlíka, Oveska si. Nevím, jestli jsi úplně pít to mléko, to je nějaké zkažené nebo co? Však je pes, však to je pes. Mám tady ještě jedno mlíko, tady tohle zahřát, jestli ti bude chutnat víc, ochutnej. To je lepší, proč mám tak ostré zuby, ale... A pak můžeme ochutnat ještě tohle, dej si tady ten hot dog. No, hot dog, dávej, mňam. No a podle našich výzkumů nám vyšlo, že nejspíš seš pes. Jak pes? No prostě to tak vyšlo, já nevím. No seš pes ty, Elko, tu mám berla, ale tak tančím. Vypadám jako kočka, že jo? Ne. Jako vypadáš, no pojď za mnou, tady by někde mělo být zrcadlo, Oveska se. Už uvidíš, jak seš ten krásnej, kočka, pes, no to je jedno, uvidíme, tady není zrcadlo. Asi opatro víš. Já jsem vyrostl. Jo, tak mě natoč a potom mi ukážeš ten záznam. Jo, tak jo. Počkej, že se vím, kde je zrcadlo tady dole. Pojď mi patře, já už jdu. Tady někde bylo na 100%, ale připrav se, že třeba možná ta operace nedopadla podle tvých představ. Tak jako jestli se chovám jako pes, tak to je v pohodě, dokud jsem kočka. Já ti natočím první reakci. Tak jo, tak mě toč. No už mám zrcadlo, je tady, pojďte za mnou. Tak jo, ukáž. Tady, můžeš se podívat do tohle zrcadla. Proč mám obojek na sobě, že takhle kočka nevypadá. Pozor, ať ještě udělám stěr DNA. Otoč se na mě. Fuj. Tak už jsem ti vzal DNA a ukazuje to. No jo, fakt pes. Proč zrovna já? Ty jo, vesničan už vyrostl. Jo, to bylo rychle, jde můžu vrátit, ne? Chtěl bys přeoparovat zpátky? Jo, já jsem nechtěl být pes. Každopádně operace s psa na člověka ještě těžší, tak pojďte do přízemí, to bude takový pokus, takže možná to dopadne úplně špatně, že už nebudeš moc vůbec se hýbat. To dáme. No, uděláme mu nejdřív štěňátka. Ne, uděláme mu normální děti jako Oveska Sovský, to bude lepší. Tak Oveska si pojď za mnou, tady tohle operace jako fakt hodně nebezpečná. Ale pro případ, že bys umřel, tak tě tady můžeme zamrazit, vidíš? Jaké patro? Úplně dole přízemí. Bouchale? No? Tady se pitvají mrtvoly, tady se nedějí operace. Fuj. No, tak jako, jak mám jinak vyšetřit, jako proměnit zpátky? Já jsem nikdy neproměňoval psa zpátky na člověka. Oveska si pojď za mnou. Jsem tady, co to je za husté místnosti? Pojď si lehnout sem. Tak jsem, jo, nějaké zvláštní, to je moc udělané pro psy, to se mi nelíbí. Dělej. Tak tam lež, já si tady něco napíšu, Mio, pojď sem. Mio, jdu tam. Jaký nástroj bys na něj použila? Já bych ho nejdřív očistila vodou a pak teleskop. Teleskop? Fajn, možná, nebo můžeme dát sem, koukej. No do pece? Jako jo, kdyby náhodou umřel, tak ho tam můžeme spálit. Tak ho tam dáme, když tak. To nechci mu se tak ublížit, no já mu každopádně teď zaspívám takovou písničku, já bych ho když tak zmrazil, pokud umře. Tak jo, ale já bych ho radši spálil, aby jsme zakryli stopy. Toto je, ne, já teď něco ti zaspívám pejsku, takovou písničku a je možnost, že ona tě promění zpátky na člověka, jo? Tak jo, díky, co to děláš, Mio? No tě utírám, abys byl čistý na operaci.
A jo, díky. A takže jednoho dne byl jeden oveskas, on chtěl být kočka, ale nevyšlo to a stal se z něj pes. Co to děláte? Tímhle tě zmátím, si zpamatuješ. Au, au. Vesniča, nepokračuj. A stal se z něj pes, ale my jsme přišli, aby jsme ho napravili, ale nejspíš se nám to nepodaří. Já to spravím. Au, au, mě fakt špatně. Mě z toho tady. Tohle asi nefunguje, přepoď za mnou, jestli umyju ruce, fuj. Já je opravený. Ty jsi opravil, teď je malej. Teď musí vyrůst, tady máš bonbonky. Počkej, já vím jak ho opravit, oveska si spít tam a sežer tohle jablko, dělej, žer. Co? Žer. Tak jo. Fuj, to je hnusný. Teď kafe, kafe nasál, dělej, pij kafe, kafe. Piju. Popcorn, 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 yes popcorn. Já už nechci. Burger, burger, yes burger, yes burger, rychle, yes. Yes. Já už víc nemůžu sníst. Ještě čokoládu, ještě tohle musíš si dát, dělej zmrzlinu, zmrzlinu. Však už jsem úplně obří, jsem ještě vyšší než vy. Vypadá to, že jsme ho doopravdy proměnili a myslím, že to nepůjde. Už je zase tlustý jak předtím, chvíli byl roztomilej. Yeah. Každopádně on sloustl nějak hodně, on už asi fakt čeká ty děti, koukejte. To propíchnu, počkej. Ne, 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 vesničane, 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 už ani krok ti povídám, už ani krok. Dobře, v klidu. Ty mám ublížit jeho dětem, takže tohle už si dovolat u mě nebudeš, jasný. Padej dozadu. Jasný. Padej, ustup. Oveska si nasadni si nasal a kde se rodí? V tom úplně nejvyšším patře, ne? Ve třetím. Musíme tam odvést. Každopádně předtím ještě musíme udělat takových pár otázek, co čekáš, že to bude za děti a tak, chápeš? Taky jo, snad doufám, že to bude dobrý rodič. Tady ultrazvuk, rychle na ultrazvuk, na ultrazvuk. Kde je tady, tak lehněte si, pane. Oveska si lehni se a jdeme zjistit, kolik budeš mít dětí. Ach jo, co to se mnou dělá, tam jsou podle mě jenom burgery. To nevím, jestli jsou jenom burgery, dej si tady tyhle ty kapsle, na, ať se nepozvracíš během operace. Tak jo, dík. Mí a ty proveď ten ultrazvuk, jo? No já jsem hrozně řádný dřív tlak a má hrozně vysoký, a tak provedeme ultrazvuk. Jo, to mě zajímá, co to bude, jsi kluk nebo holka, už to provádíš? Dole to hoří. O můj bože, vesničane, tak to nějak zkus uhasit, my teď nemůžeme jít dolů. Já hořím taky. Vesničane, tak to tady jedno, teď máme důležitou věc na práci, porod oveska se, je to kluk nebo holka? Kluk, ne? No, je to kluk, vidím na to, jsem si posvítila baterkou, je to kluk, můžeme už odvíct na sál. Já si donesu ten vozík. On dokáže chodit, nejradši si umí ruce, my osáli jsme na oveskase. Už se to uhasil. Už to přestalo hořet, vesničané. Jo, uhasil jsem to. Tohle je porodní místnost, jestli se nepletu. Měl by si jít předtím umít, ne? Tak já ho odvezu se umít. Kde jste? Tady? Počkat, já nevím, kam bychom to měli. Kde se může umít? Tady nikde nevidím, jakoby umývací. Tady vzadu to bylo, ne? To umývání. Já jsem nová sestrička, nejsem tak dobrá. Tam je byla koupelna, pojď za mnou. Kde vesničané? Tady. Jo, tady, pojď se umýt to ve skase. Tak jo, kam to zase vezete, já si nepotřebuji umývat, já si umývám jedenkrát ročně. Budeš rodit, tak tě musíme umýt. Myslím, že jsme tě neumili, tak by to bylo nechutný. Tak a celý se opláchni, já tě taky trošku to otřu. Mě bolí a záda. Počkej, mám dezinfekci. Kde je ta dezinfekce, nemůžu najít. Zůstaň v té vaně. Hned provedeme dezinfekci. Tady je mídlo, dáme ti tam pořádnou porci mídla. Napusí to ještě vodou. Se. Co do toho ťukáš? To není podle mě zdravé, ne? Ale doktora. Je, to proklipnu. Protože to ťukáš kladivem. Oveska si, koukej na mě, trošku teď tě postříkám. Tak. Fuj, to smrdí. To je dezinfekce, tak už jsi vydezinfikovaný, dobrý. To já už se ti tohle zbavím, protože mi ještě napíchne na nějakou blbost. Tady to je labor room, tady se i rodí, ne? Jako 100%, já tady musím chodit. Tak odvezme ho sem a tady ho jdeme porodit. Lehni si sem, já se sem, by se sem zapsat oveska si. Kde pak jste? Tady, vzadu. My ho dovezl sem, sestřičko, úplně zaostáváš. Jo, nejde vzít na ten vozík, asi už ho nemůžu vozit. Já už jsem moc těžký, podle mě, kde si mám zapsat? Sem, jo? Jo, sem se zapiš, jako pacient. Můj bože, zapiš se jako pacient. Jo, se chci zapsat jako pacient, mi to nejde, já nevím psát. No to je jedno, tak si pojď lehnout, vesničane, vypadni, tam jde ležet on. Já jsem unavený. Zničte ho někdo. No dobře. Dobře, tak si lehni a já jdu provést teda tu porodní operaci. Prvního asi uspíme, ne? Uspíme,
rozsvítíme světla, jenom ho uspat, já mu změřím tlak. Jo, Oveska, si už za chvilku s tebou bude táta, taky se tak těšíš? No teda moc ne. Má 90 na 40, to hodně nízký. Jdeme na tu operaci, pozor, pozor, vesničare. O můj bože, co to s ním děláš, ohně? Uděláme císařský řez. Já už ho tady řežu do břicha. Už to leze. Můj bože. Myslíš, že to jde v pořádku? Lidi, dejte like, jestli chcete vidět jeho děti. Já mu pomůžu, taky řežu, všechny řežené. Už to je rozřezaný. A lajky pomáhají nejvíc. Jo, už to bude, už to zmizelo to břicho. Kam to vyskočilo? A dítě by mělo být na světě, ty máš dvojčata. Já držím to druhý. Aha, půj, to moje hnusná nějaká. Já jdu nakojit malinkýho. Ale pojďte s nima, se musíme dát do těchto jakoby místností. Já nechci tomu říkat do inkubátoru, ne? Jo. A veska si donesem to své dítě. Už jdu, já ho ještě nějak pomenu. Pojmen ho třeba Venda. Dej ho tam, já si asi lehnu sem. Nebo to sem bude to dítě, tak já ho ještě nakrmím. A myslím, že by měl být v pohodě. Dej vedle sebe. Kam to mám dát to dítě? Tady, já ho dám, sorry. Venda. Myslíš, že si tvoje děti dají třeba donut, nebo oni mají hlad, ne, když by jsou dobu u tebe v břiše? Dejte si. Ne, mlíčko jim dej, ne, žádný donut. A co třeba pizzu, nebo co třeba popcorn? Ne, akorát se tím udusí, mlíčko. A co třeba zbraň? Dej něco lepšího, musím jim aspoň dát Coca-Colu a burger. Pistol. Já na to nemám. Vesničane, co tam jako děláš? Já už dneska v nemocnici končím. Oveska, si tvoje děti tam jsou, tak jsou hodně staré. Jo, doporučuje krmit popcornem a kolou. Myslíš, že mě to zajímá, jdu domů. Vesničane, dohlídneš na ně? Jasně, já se ním postarám. Můj bože, nech se o ně stará. Oveska, si můžeš stavit na návštěvu, kdykoliv budeš potřebovat. Kam jako? No, za svýma dětma. Uvidím. Dobře, no nic, tak jedeme domů, mám tě hodit? Nemusíš, já mám policejní auto. Fakt policejní, tak to tam budeš rychle, odvezeš mě. Můžu, počkej, tak. Pozor, jedu. Mio, ty jsi mě malem srazila, Mio, co děláš? Jedem s Miou. On mě zničil auto skoro. Tak jo, tak my jedem, jsem rád, že jsem konečně strejdal ve skasy. Ne, nejsi. Jo, když už máš děti, no to je jedno. A vy nekoumujte nám poukažem teďka CZ.